Takže jestli se vám připravují na start, po testě ringu jste zvidličné. A pozor, je jich hodně, takže diváci, ať nemusí zasahovat sanitka, ustupte tady v té rovince a v té první zatáčce, protože teď to bude maso. Oni zvedají levou ruku od spojky, protože pak se může zasadit, jo? Takže všichni mají zvednutou levou ruku, když se rozjíždějí. A teď vám dá do toho jede se! A už to začíná být veselé! No a teď je tady třetí závod už po startu. Čili teď už jede o všechno, teď se jede o všechno. Diváci, dejte zvýšené opatrnosti, protože kolem vás projíždějí splašené trubky včetně výřadu. Takže mají co dělat, aby to na tom rozjížděném štěhu. Na té opravdu hodně zvýšené trubky, aby to uřídili. Nahoře se někdo klouží, ale už se rozjel. Tady se šestou. Klidu, klidu, nedá se dělat. Takže jeden z traťových komisařů má právě pauzu. Jo, jo. Tohoto úkolu se zhostili hasiči. Z Břidličné. Takže nejsem taková celebrita, ty jsi velitel, ty jsi starý. Já už jsem něco řekl, ale nevím všechno. Se dostat tady k té práci? Myslím tady toho traťového komisaře. To, my to děláme to, že s Peťou, který to pořádá, tak jsme kamarádi, tak nás osloví. Který Peťa? Gežo.
hlavní pořadatel. Tak nás požádal, jestli bychom mu udělali dozor a proč ne? Co, vyhraješ to dneska? Prosím? Vyhraješ to dneska? Ne, ne, dneska to nehrozí, ne, určitě dneska ne. A jaký je závod? Těžký, velice těžký. Takový závod jsme ještě nezažili. Dva, čtyři, dva, Petr Kežo, Jaroslav Henich a 177, Oldřich Musil a Milan Dolejš. To je sestava, která se teď bude řadit na startovní rovince, aby odstartovala do třetího kola motosteringu zde v Žilišné. Jede se na čtyři kola. Všimněte si, že všichni jsou nabroušeni na ostro. Ještě jednou 26 šuba, budu říkat jenom jezdce. 6 Poutin, 41 Krajcar, 33 Strašik, 242 Kežo, 177 Musil. A teď do odvalu toho jede se. A už to začíná být veselé. Trať už je hrozně rozbitá, rozježděná. Nakonec tam jde. A neriskoval, protože má statečný náskok před dvojkou. Roman Heusler a Roman Heusler. Teď který je ten starší? No ten starší na motorce. A vidíte, že umí. Umí opravdu, Romanové opravdu umí. Dejme dva umí. Do skvělé dojky Roman Heusler a Roman Heusler vrať. První počte slo. Na to teklo, na to vyvolím do toho, ale já to udělám na schvál. Hej, já bych něco promluvil, je to tak dávno. Jak to šlo? Paráda, akorát je to rozbitý na sračky. Ano. Ale já dobrý. Thank you.
Takže na první místě Michal Zabloudil. Hurá! Jiří Popojevka. Takže ještě se přidá další jezdec, startovní číslo 2, Heusler. A závod může začít. Poslední 4 kola. Do závodu? No, dalo by se říct. Jak to vypadá zatím teda? Já myslím, že se to povedlo. Až na ten odněk, trošku větší kole a myslím, že to je super. Tak díky. Vydám na jedničku. Kategorie hobby. Na třetím místě je startovní číslo 33. Straší Vlasta a Miloš Pehár. Pozor, na místě druhém. Startovní číslo 177, Olda Musil, Milan Dolejš. První místo, Dežo Petr, Henrik Jara. Musil, hezky, krása. Děkujeme a máme tady kategorii veterán. Na místě třetím, startovní číslo 33, Vlastně starší a Franta Kučera. Číslo 2. Roman Heusler, starší mladší, na první místě, Jarda Jaroš starší, Radek Šašinka starší. Dones, obrovský potest pro ně. A něco pro fotografii, teď to tady na blízká kategorie profi na čtvrtém místě, startovní číslo 6. Zena Foltín, Tonda Pavliček. Na místě třetím, startovní číslo 177, Olda Musil, Milan Dolejš. Na místě druhém, Vlastně Strašík a Miloš Plehar. A na místě nejvyšším, startovní číslo 242, Peťa Věžo, Jarda Henrik. Zase na nejvyšší pětě, když zase by se tam šplhal. Po tom sněhu nahoru. Potlesk pro všechny kategorii profi. Hezký! Kategorii 4 školky. Na místě třetím, bez čísla, ta modrá 4 školka, Jiří Popelka. Na místě druhém, Pavel Šopík. A na místě nejvyšším, Michal Zaboudil. 49, startovní číslo. Něco pro fotografii, potlesk pro ně, protože závod 4 školky byl opravdu krásný, bylo to dramatické. Děkujeme. A sice kategorie motokrosu. Na třetím místě Peťa Gežo, 242. Na místě druhé Olda Musil. Startovní číslo 177. Na místě prvním se startovním číslem 15 Radek Šašinka. Radek Šašinka na místě nejvyšším kategorii motokros. Něco pro fotografii. Bylo to opravdu krásné. Dámy a pánové, teď bych prosil velký potlesk pro všechny pořadatele, sponzory, hasiče. Pěkný potlesk pro všechny ostatní, kteří se na této krásné akci, která tady dnes vypukla jednou za dva roky. No a všem s vámi se mikrofon loučí a přeji vám na příma říká příjemný. Hlava dělací! A to je pro kubu. Přesně komentoval pan. Jirka Saska, přeju všem krásný den a bylo to super tady, opravdu super. Děkuji. Taky děkuji.